Jutrhala do šatešku hala. Oni mohli být rozhodují, kterým my svými hlasy... Podle nás, aby Bůh přijal tobě k své církvi, aby přijíme ke své slávě a k spásy milí hanáci, zavítal mezi nás pan Milan Rastislav Štefánik, slovenský politik, generál francouzské armády, astronom, organizátor československých legií v dobré době první světové války, vůdčí osobnost zahraničního odboje v době první světové války, první československý ministr zahraničí a druhý československý prezident. A osobnost první Československé republiky, nejhlavnější a nejvzácnější, Tomáš Garrigue Masaryk. Oh, Salina, Salina.